Římskokatolický kostel svatého Mikuláše ve Tvrnicích je oproti chrámu v okolních obcích relativně novou stavbou. Postaven byl ve funkcionalistickém stylu v roce 1941 za podpory knížete z Lichtenštejna. První zmínka o tvrnském kostele zasvěceném svatému Mikuláši pochází z roku 1673. Základní kámen byl slavnostně posvěcen 30. června 1940 za účasti 5000 věřících. Vysvěcení nového kostela proběhlo 7. září 1941. Farní den ve Tvrdonicích, co to vlastně obnáší? Tak ono vlastně původně, tady to byl termín tvrdonských hodů, je to vlastně u příležitosti vysvěcení místního kostela a hody se dříve konávaly tady v tomto termínu. Hody potom byly přesunuty na červenec, srpen, na ten přelom vlastně poloviny prázdnin. A nepamatuju si teda opravdu přesně, kdy tady ten farní den vznikl, v kterém to bylo roce, ale vlastně na popud tady tohoto, vlastně je to jakýsi svátek vysvěcení tady tohoto kostela. Takže vznikl farní den, který vždycky bývá doprovázený s nějakým takovým setkáním lidí, hraje tady cymbálová muzika a je to takový svátek toho vysvěcení kostela. Pro návštěvníky bylo nachystáno příjemné a přátelské odpoledne. Poslechu hrála cymbálová muzika Lusk. Lidé měli příležitost se setkat, popovídat si, vystoupat na věž kostela, zatímco děti si užívali skákacího hradu a mohli si také vyzkoušet střelbu z dětských zbraní. Když jsem před 8 lety přišel, tak se právě řešila otázka, kdy vlastně mají být hody. A tak jsme dělali různá setkání s chasou, slovácký krůžek s panem starostou a nakonec vzešlo z toho to, že hody necháme tady teďka v tom novém termínu, to znamená na začátku srpna, těch několik dnů s těma průvody, ale to, ten termín těch bývalých hodů, což je vlastně nyní, to bylo před 83 lety posvěcen tento kostel, takže s tím datumem byl spjat i termín hodů, tak to nenazýváme již hody, ale nazýváme to slavnost posvěcení kostela, což liturgicky je správně a na druhou stranu, aby to nebylo jenom o té mši svaté, aby byly prostor se sejít, proto jsme začali dělat i ty farní odpoledne, aby byl ten prostor se sejít, popovídat a děcka trošku vyřádit. A co máte teda pro návštěvníky farnosti připraveno? Tak pravdou je to, že se snažím, aby jsme tady žili právě jako farní rodina. A to slovíčko rodina, myslím doslova. Takže do rodiny nechodíme jenom na návštěvu někam, ale opravdu máme spolu žít, společně prožívat ty radosti, bolesti, zvláště když jsou těžší chvíle, tak si umět pomoci. Ale i k těm rodinnému životu patří to, že čas od času si sedneme a je nějaká oslava. Takže to je i nyní, že se právě sejdeme, něco se zají, něco popije, popovídáme, prostě jsme spolu. Jaká je spolupráce s obcí jako taková úzká spolupráce? Funguje všechno tak, jak má, nebo byste to chtěl nějakým způsobem trochu zlepšit, zinačit? Tak za těch 8 let, co jsem tady, tak se zase nemůžu vůbec stěžovat. V rámci možností samozřejmě všichni máme i rozpočtem nějak svázané ruce, tak zase jsou rád, že pan starosta vychází vstříc. Minulý rok jsme právě, je to rok, co jsme dělali na naší věži novou střechu, tam obec také hodně vypomohla. Takže v rámci možností, tak myslím, že snaha je snad vidět na obou dvou stranách. Tady po této stránce musím říct, že asi je to na velmi dobré úrovni. Obec podporuje tady tuto akci. A s panem farářem taky jsou dobré vztahy. Nedávno, vlastně bylo to na jaře, bylo otvírání nové hasičské zbrojnice, takže tam pan farář posvětil vlastně tady tu hasičskou zbrojnici a celkově jako ty vztahy bych řekl, že jsou dobré. Výjimkou letošního farního dne byla oslava narozenin otce Roberta, který své kulatiny slaví sice až v lednu, ale tento den byl dle něj příhodnější. My jsme se dozvěděli, že v rámci farního dne je výjimečný den pro vás, slavíte narozeniny. Jak se cítíte? Ano, pravdou je, že léta běží a nejvíc si člověk svůj věk uvědomil asi v okamžiku, kdy jsem si vzpomněl, že vlastně mě dostal děda ke svým 50. Takže děda bylo 50, jsou tam 4 dny rozdíl. Tak jsem se tak promítl do postavení dědy, že když jim bylo 50, tak už bych měl mít dospělou dcerku, která mě donese teďka děťátko. Tak asi tady si člověk nejvíc uvědomuje trošku ten věk, ale jináč subjektivně se člověk cítí mladší. My vám samozřejmě přejeme za regionální televizi všechno nejlepší, ale co byste popřál občanům třeba Tvrdonic a návštěvníkům vaší farnosti?
Víte co? To, co jsme se bavili před chvilinkou. Ty rodinné vztahy a nejenom rodinné vztahy, ty vztahy tady mezi námi občanama. Jo? A myslím si, že právě tady ten typ tomu prospívá. A právě hezky je začít třeba o té neděle. Jo? To odpoledne nevěnovat jenom nějakým sportovním výkonům nebo v obchodě, kolik se utratíme, a právě věnovat ten čas i těm nejbližším.